příjemnost, protože já tam něco nevím, já to porušuji. Vážené dámy a pánové, dneska máme jako první vystoupení pana profesora Křížka na téma, jak teleskop Jamese Vega ukazuje na kladné zakřivení našeho vesmíru. Takže já bych mu rád předal slovo. Tak jo, tak moc děkuju. Já bych nejdřív řekl jenom pár slov o tomto zrcadle. Každý ten segment má v průměru přesně 1,5 metru. Takže odsaď sem je to 6 metrů, ale do rakety Ariane, tam má průměr jenom 5 metrů, jo? Takže tam se to nevejde. Tak oni museli tady tenhle ten pás a tenhle ten pás takhle překlopit. A pak, když to teda odstartovalo až do Lagrangeova bodu číslo 2, který je 4x dál než měsíc, to je zrovna tak daleko, nebo proto je to tak daleko, aby se odstínilo tepelné záření Země a měsíce, jo? Tak tam se to muselo zase rozložit a zatímco třeba Hubbleův teleskop se neskoušel složený, tak tenhle ten se zkoušel složený, tak proto ty obrázky jsou, že tam to nikdo neopraví, jo, v té strašné vzdálenosti. No a je to teda na infračervený záření hlavně. To spektrum je posunutý zhruba 10x směrem, 10x větší vlnové délky oproti optickému spektru a to z toho důvodu, aby jsme mohli pozorovat galaxie, které mají řádově rudý posuv 10. Takže v současné době jsou nekonečné diskuze o tom, jestli je vesmír má kladnou křivo, zápornou, nebo jestli je plochý. A ty poslední měření z toho teleskopu Jamese Webba ukazují, že existují galaxie, které mají Z13. Jo? To je třeba tady v tomto článku, který vyšel loni. A podle standardního kosmologického modelu, pokud budeme předpokládat, že křivost vesmíru je nula, to znamená, že by byl jako euklidovský, tak je velice divné, že by tak silně zářící galaxie mohly existovat v takovýchto vzdálenostech. No a já vám představím jakýsi princip nebo prostoročasové čočky, která umožní vysvětlit, proč takové galaxie tak strašně moc září. Uvedu 10 příkladů konkrétních, kde bude vidět, že ta křivost je velice pravděpodobně teda kladná. Takže uvidíme, že ta sféra S3, o které tady budu mluvit, vytváří několik takových zdánlivých optických efektů, něco jako spojná čočka, tady jsem nakresl spojnou čočku a bude nám to vylučovat v podstatě euklidovské a hyperbolické geometrie. Takže po krátkém úvodu vám něco řeknu o nejdřív principu, dejme tomu, prostorové čočky, potom pro neexpandující sféru, potom princip časoprostorové čočky pro expandující sféru, pak vám něco řeknu o principu časové čočky, jak jsem to nazval, o které už jsem psal v pokrocích před 25 lety. Pak vám řeknu něco, sformuluji hlavní větu, několik argumentů proti neohraničeným varietám a několik remarků nakonec. Celý ten problém, o kterém nám budu mluvit, pramení z toho, že se používají matematicky nesprávné implikace. Z Einsteinových rovnic plyne normalizovaná Friedmanova rovnice, ta je prosím implikace, přesně matematická, pokud se Einsteinovy rovnice použijí na maximálně symetrické variety, ale součet těchto dvou parametrů, za chvíli si je definujeme, je přibližně jedna. A z toho se odvozuje, že teda ten poslední parametr je nula, a tudíž, že vesmír je, já jsem to tady napsal, vesmír je plochý. Jo, uvidíme, že tohle je prostě špatná matematická implikace a z té uvidíme, že
Jo, tak dobře, já to takhle rozsvítíme. Tady na chvíli já jsem tu implikaci špatnou napsal semle a z toho bude pramenit řada problémů, které současná astronomie a kosmologie má. Takže Karel Schwarzschild už v roce 1900 předpokládal, že náš vesmír by mohl být velice zhruba popsán obrovskou trojrozměrnou sférou ve čtyřrozměrném prostoru. Když byste si zakryli tady tyto dva členy, tak to je kružnice. Když takhle přidám tady to zad na druhou, tak je to takhle ta sféra. A když přidám ještě jednu dimenzi, tak je to trojrozměrná sféra. Já už jsem tady měl několik přednášek o tom, jak si představit trojrozměrnou sféru. A je poloměr. A dokonce Albert Einstein ve svém slavném článku z roku 1917, o tom kosmologickém článku, předpokládá, když se podíváte na jeho poslední stránku tohoto článku, tak uvidíte, že se zabývá vlastně touto sférou. A on tenkrát předpokládal, že vesmír je statický, tím pádem se vyhnul počátečním a okrajovým podmínkám pro své rovnice, protože právě to A, ten poloměr byl pevný. A pokud to A bude jednička, tak já tam nebudu psát ten index A tady, takže to bude jenom sféra S3. Takže Karel Schwarzschild ten pomocí kulových hvězdokup odhad, že ten poloměr vesmíru je zhruba 10 na 19 metrů. A já vám teďka ukážu, jak se ten odhada dramaticky zlepšit, zvětšit. A je známo, že v našem okolí střední hodnota, nebo střední hustota je 10 na minus 26 kilogramů na metr krychlový. Jeden proton má zhruba 1,6 x 10 na minus 27 kilogramů, takže je zhruba 6 protonů v 1 metru krychlovém. Samozřejmě ten odhad můžeme, když tam bude třeba jenom jeden proton nebo 10 protonů, tak se ten odhad příslušně změní, co vám teďka ukážu. No a v současné době právě díky Webbovu teleskopu víme, že těch galaxií na nebeské sféře je zhruba 10 na 12. Dokonce je tady možná dvojka předtím, anebo ještě třeba něco většího. Jo? A každá z těch galaxií má zhruba 10 na 11. hvězd, takže celková hmotnost vesmíru je z dola odhadnutá, to je těch 10 na 12 galaxií, krát počet hvězd a tady je hmotnost Slunce. Hmotnost Slunce je 2x 10 na 30 kg, tak když si tohle vynásobíte, tak tady dostanete exponent 53. A protože objem trojrozměrné sféry je 2 pi na druhou a na třetí, ten je přesně tenhle vzoreček, tam má Einstein taky v tom svém článku, a objem je zároveň hmotnost dělená hustotou. Tady je dvojčička, tady je dvojka, tím to vykrátíme a dostaneme takovýto dolní odhad. Pí na druhou to je zhruba 10, takže tady to 53 až 26 je 79, vydělím to 10, tak tady je 78. Takže třetí odmocněna z toho je 10 na 26 metru, takže tady je zhruba o 7 řádů větší ten poloměr vesmíru. Je to dolní odhad, ale téměř zaručený. Jo? My tenhle odhad budeme používat v následujícím, já jsem ho zase tam napsal na tabuli, pak si ho využijeme. No a teďka bych ukázal hlavní myšlenku toho principu prostorové čočky, tak budu předpokládat, že to A, ten poloměr, je pevná konstanta. A budu uvažovat jenom, já se takhle vrátím, jenom, protože neumím nakreslit trojrozměrné obrázky, tak budu uvažovat jenom, že to dvojité V je rovno nule. Jo? Říznu celou tu konfiguraci,
prostě nad rovinou V rovná se nule. Dostanu teda něco takovéhoto a teďka jsem teda na povrchu dvojrozměrné sféry a budu předpokládat pro jednoduchost, že je perfektně průhledná. Jo? Ty fotony budou lítat jenom po povrchu té sféry. No takže první příklad. Tak předpokládejme, že máme dvě galaxie, které mají stejnou velikost a stejnou luminozitu. Bolometrik, to znamená, že je to přes všechny frekvence zintegrováno. Takže tady budu mít jednu galaxii, tady budu mít druhou galaxii, za chvíli vám ukážu hezčí obrázek. A teďka budeme mít v severním pólu pozorovatele a v euklidovském prostoru vám úhel, po kterým pozorujete galaxii, je nepřímo úměrný vzdálenosti a luminozita je dokonce úměrná převrácené hodnotě teda vzdálenosti na druhou. Tak a teďka budeme ty galaxie umístíme tak, že budou vidět pod stejným úhlem a pod stejným úhlem Fi a uvidíme, že mezi euklidovským prostorem a tou sférou je veliký rozdíl. Ale nejdřív vám ukážu, že jak to teda vypadá tady na tom obrázku. Takže máme stejný průměr těch galaxií a jedna ta galaxie bude mít tady tento úhel, tomu se říká comoving distance, nebo se tomu taky někdy říká, no prostě ve sférických souřadnicích to bude theta 1 a ta druhá galaxie bude 150, mít tady tento úhel od spojnice severního a jižního polu. A tady bude teda úhel 150 stupňů. A teďka fotony nám lítají po geodetikách a ty geodetiky jsou procházejí severním polem, protože tam je pozorovatel. No ale ten pozorovatel uvidí obě ty galaxie pod stejným úhlem. A přitom tato je pětkrát dál. Jo? Teď se měří v úhel, to je ta comoving distance, já nevím, jak tomu říct česky, jo? Jestli to má říct nějaká spolucestující vzdálenost, nebo tak, já budu říkat comoving, abyste s dovolením. A teďka je vidět, že ten pozorovatel uvidí obě ty galaxie, teda pod stejným úhlem a musí mít stejnou luminozitu taky, bude pozorovat, že svítějí stejně, protože uvidí je prostě pod stejným úhlem a budou mít stejnou luminozitu. No a tohle je přesně ten případ, ten si dobře pamatujte, protože to, co objevil pan Wang z těch spekter, tak ty galaxie jsou prostě hodně daleko, zhruba řečeno, pod rovníkem celého vesmíru. To prosím není nobeský rovník. Jo? To je prostě rovník celého vesmíru a když máte trojrozměrnou sféru, tak rovník vypadá takhle. Jo? To je prostě dvojrozměrná sféra. Tak to je první efekt, který je třeba vzít v úvahu. Pokud by toto bylo, třeba tato vzdálenost, kdyby byla D, tady si označím D, tak mám pětkrát vzdálenější galaxii. Čili ta luminozita by měla být v euklidovském prostoru zhruba řečeno 25krát slabší, ale on ji uvidí stejně svítící. Tak, půjdeme na druhý příklad. Teď si představte teda, že toto červené je euklidovský prostor, zase musím u jednu dimenzi ubrat, a ten euklidovský prostor je tečný takhle v severním pólu k té sféře. A podíváme se, jaký je rozdíl mezi úhlem, který by ten pozorovatel viděl, kdyby prostor byl euklidovský, to je tady úhel alfa, tohle je vzdálenost,
A tady budu mít sféru, budu mít zase stejně velkou galaxii a tady mám ten úhel theta, to je teda v těch sférických souřadnicích, a bude tady úhel phi. A vzdálenost bude stejná. Jo? Tohle je euklidovská vzdálenost D a tohle je vzdálenost po geodetikách, také prostě v metrech to vyjde na stejně. A teďka si budeme pro jednoduchost předpokládat, že ta galaxie není zrovna mléčná dráha, protože tady by se nám to, my jsme uprostřed mléčné dráhy, takže ta úhlová velikost je nepřímo úměrná vzdálenosti, pokud je prostor modelován euklidovským prostorem a musíme ten úhel alfa měřit v radiánech a navíc pro malý alfa je úhel v radiánech stejný jako úhel jako tangens alfa, sinus alfa a pro sféru S3 je ta závislost úplně jinačí. A to si teďka ukážeme. Takže zase budeme mít teda dvě galaxie, jak už jsem říkal, mají stejný průměr, stejnou luminozitu a tato vzdálenost D se vypočte tak, že vynásobím poloměr tady tím úhlem theta, který je tady. Jo? Když to theta bude malý, tak bude malá vzdálenost, když bude velký, tak bude velká vzdálenost, může být záporný, může být větší než pi půl. A teďka úhlová velikost alfa se vypočte tak, že vezmu průměr té galaxie a vydělím to Dčkem. Pro K rovná se nule, když je teda nulová křivost. A teď si ukážeme, že to alfa je menší než úhlová velikost fi, když budu na té sféře. Takže alfa je d lomeno velké d lomeno malé d, to už jsem tady říkal, tady tento vzoreček. Teďka to dčko pro sférickou geometrii se dá vyjádřit jako a krát theta, to je tady. Teďka použiju to, že theta je vždycky větší než sinus theta, čili tady je to ve jmenovateli, tak tady se to zvětší. No a tady tohleto je teda úhlová velikost tady této galaxie. Tady je dobré si uvědomit, když se odvozuje tento vzoreček, že tady tento úhel phi, to je úhel dvou tečen k těmto geodetikám, je ten samý úhel jako tady mezi těma dvěma přímkami. No, tak půjdeme dál a teďka tady si všimněte, že podstatná je tato nerovnost. Tady je D a A, tady je taky D a A, takže to tam psát nebudu a tady bude 1/ theta, tady bude 1/ sinus, protože ty konstanty by se mi tam pletly a já jsem tady vyznačil graf, jak teda ty jednotlivé funkce vypadají. Takže na sféře S3, je tady červeně, je graf té závislosti nebo úhlové velikosti galaxie prostě na vzdálenosti. Takovýto 1/ sinus theta, to je tato červená křivka. Tohle to je odpovídá euklidovskému prostoru, ještě jsem sem přidal teda pro hypersféru. Takže ty nelineární jevy, to jsou prostě jenom zdánlivé optická zvětšení a to teda nazvu prostorovou čočkou. Je vidět, že pro malou comoving vzdálenost se to moc neliší, ale když už jsme třeba na rovníku, což je něco málo, tak už se to dost liší a tady, když půjdu hodně, hodně daleko, tak už ten efekt, že to je sféra, že to je v podstatě tady, jsou jakoby spojné, tady se to zvětšení probíhá kontinuálně. Po celou dobu, když ten foton cestuje prostorem, tak po celou dobu se ta jeho dráha v
podstatě zakřivuje na této sféře. Tak teďka půjdeme teda dál. Tady je poměr, tady tohleto, co jsem ukazoval, to se týká úhlové velikosti, ale luminozita, ta je ta úhlová velikost na druhou. Prostě klesá to, ta luminozita se čtvercem, takže tohleto dám na druhou a tohleto dám na druhou, udělám poměr těchto luminozit a to dostanete teda velice ostrý, nebo funkci, která má tady prostě singularitu. To je veliký rozdíl, jestli jste v euklidovském prostoru nebo na sféře S3. Tak, teďka přidáme k tomu čas a dostaneme další zdánlivý efekt, který zvětšuje. Tak já už jsem tady ukazoval tento obrázek několikrát, tak budu předpokládat, že to K je jednička, že mám jako skutečně sférickou geometrii, a že neumím nakreslit ani dvojrozměrnou sféru, no tak tu ještě jakž takž, ale teď budu mít jenom hlavní kružnice tady, jo, místo toho. Takže to modré je model vesmíru, teda jenom jednodimenzionální, normálně třídimenzionální, a uberu prostě dvě proměnné Z a dvojité V, takže tento model je homogenní a izotropní. Ta červená, to je časoprostor, ten není homogenní ani izotropní, takže tomuhle této funkci A se říká expanzní funkce. A to žluté, to je prostě pozorovatelný vesmír, ten je označen teda žlutě. Teďka, co se týče velikosti vlnové délky fotonů, tak například ve známé knížce Peeblese, nositele Nobelovy ceny, toto je současný poloměr vesmíru, toto je poloměr vesmíru, kdy byl vyslán foton, tohle je vysílaná vlnová délka a tohle je přijatá vlnová délka, to je rovno rudému posuvu, plus jedna. Teďka užiju vzoreček, kde se skrývá T0, což je teda podle standardního kosmologického modelu 13,8 miliard let. A v Weinbergově knize se definuje luminozitní vzdálenost a tam jsou prostě odvozeny tyto vzorečky. Tady je problém s nejednoznačností. Jo? Já když jsem tady, tam mám tyhle ty dvě galaxie, tak je to tak, že ten sinus tohoto úhlu a tohoto úhlu je stejný, takže převrácené hodnoty jsou taky stejné. Jo? Takže my v podstatě nevíme, jestli jsme pod rovníkem vesmírným anebo nad ním. Jo? Takže my teďka odvodíme za chvíli větu, která nám bude říkat pomocí rudého posuvu, jak se vypočte ten úhel theta. Tak já bych teďka ukázal, co budu rozumět principem časové čočky. Tak toto je obrázek, kdybych se vrátil, tak udělám projekci ve směru nebo v protisměru časové osy a dostanu takovýto obrázek, takže když nějaký kvazar vyslal foton, tak vesmír byl menší, doputoval časem na Zemi. Ale je třeba rozlišovat mezi tehdejšími velikostmi a vzdálenostmi a dnešními, jo? Protože vesmír se nám nafukuje, takže za chvíli vám ukážu několik příkladů, že díky úhlovým měřením my paradoxně pozorujeme velice vzdálené objekty, větší, než ve skutečnosti jsou. Tak já bych to ukázal tady na takovém příkladu, kdy si vyšel sborník tlustý, že jsou ve vesmíru pozorovány nadsvětelné rychlosti výtrysků z kvazaru. Jo, tak tady je příklad, to není přímo ten teda, ale prostě ty nadsvětelné rychlosti, já jsem o tom napsal článek v roce
1999 a dokonce některé ty kvazary vysílaly ty jety tak rychle, že to přesahovalo desetinásobek rychlosti světla, jo? Takže někde je něco špatně. No a je to tím, že jako vesmír je kladně zakřiven a ta rychlost mohla být menší a zároveň délka těch jetů mohla být taky menší. Jo? Ale já vám ukážu konkrétní teďka příklad, jak je to s reliktním zářením. Tak podle Einsteina a Beneta je rudý posuv toho mikrovlnného záření roven 1089. No a tady je ten vzoreček, který máme zde, ten už tam byl. Tak do něj jenom dosadíme a vyjde nám, že to A2T2 je teda doba, kdy vzniklo reliktní záření zhruba. A tady je AT0, to je současný poloměr vesmíru, děleno Z plus 1. Tady jsem měl odhad toho, že vesmír je 10 na 26. 26. Jo, 10 na 26. A když si tohleto vypočtete, tak zjistíte, že to je tak zhruba 3 megaparseky. Jen tak jako pro srovnání, mlhovina v Andromédě je 0,77 megaparseků. Takže v době, kdy vzniklo reliktní záření a za předpokladu, že by byl vesmír, teda sféra S3, že by ho bylo možné popsat sféru S3, tak by to bylo několikrát jenom dál než, ten poloměr by byl jenom několikrát dál než je Andromeda. No, něco ještě jako mnohem drastičtějšího je Big Bang. Tak Big Bang se odehrál patrně v nějakém malém objemu, ale my ho dneska vidíme na té největší možné sféře, takže tam na tom je krásně vidět, jak v čase, když se díváme do minulosti, jak dostáváme prostě, jak se řekne, artificial, ne, prostě, umělé efekty, jo, umělé efekty. Big Bang byl v malém tom, ale my to vidíme na největší sféře, takže tam je jako vidět, proč jako ty objekty vidíme mnohonásobně prostě větší. Takže to je hlavní jako řek příspěvek můj k tomu a teďka bych vám řekl hlavní větu, která nám říká, jak se dá vypočítat z rudého posuvu ten úhel theta, abychom věděli, jestli jsme pod rovníkem nebo nad rovníkem. Tak tato červená křivka, to je graf expanzní funkce, když se řeší standardní Friedmanova rovnice numericky, ona se bohužel nedá vypočítat analyticky v obecném případě, pro tyto hodnoty a já ještě si to jenom posunu tak, abych v současnosti měl nulu. Jo? Tady jsem měl T0 a teď tady bude nula. Ta modrá křivka, to je dolní odhad té červené křivky a to je prostě, když udělám Taylorův rozvoj, tak to je lineární člen tady, to je absolutní člen, lineární člen, no a ta zelená, to je, když udělám ještě kvadratický člen, tak to je zase horní odhad k té červené křivce, ale je vidět, že ta červená křivka je v podstatě lineární na celém časovém intervalu. A teďka budeme zase předpokládat, že K je jednička, budeme předpokládat, že to A je teda lineární na nějakém dlouhém intervalu, zhruba 12 miliard let. A tady je ta hlavní věta, že budeme předpokládat, že ta sféra S3 expanduje konstantní rychlostí, čili to A je lineární funkce, jo? To je tato funkce, tady je zhruba lineární. A ten pozorovatel bude v bodě N, na vrchu tady, a potom ta trajektorie bude popsána logaritmickou spirálou v prostorových proměnných se sklonem, tady bude φ
arcus tangens, rychlost světla dělená rychlostí rozpínání vesmíru, derivace, expanzní funkce, rychlost, pardon, tahle ta velká rychlost V, a to Z je příslušný rudý posuv, tak ta logaritmická spirála vypadá takto, tady byl vesmír malý a pak se nám, jak bych tak řekl, putoval směrem k zeměkouli a ta logaritmická křivka má tu vlastnost, že všude po celé dráze, když udělám takhle k radiálnímu směru, je pořád ten samý úhel, jo? A já nevím, jakou rychlostí se vesmír rozpíná, ale kdybychom předpokládali, že rychlostí světla, tak je to prostě 45 stupňů, tady tento úhel. Jo? A pokud by to bylo jiná rychlost, tak to prostě snadno změníme. Tady je důkaz, ten důkaz je tady v této knížce, nebudu ho probírat. Kdo by měl zájem, a spíš vám ukážu příklad. Tak, my si vezmeme tu galaxii, o které jsem tady hovořil, která má teda ten rudý posuv 13, co oni naměřili, Wang a spoluautoři, a budeme předpokládat, že ten úhel je 45 stupňů, jo, ten v té logaritmické spirále. A teďka, jestliže budeme používat teda tento vzoreček zase, tento z té Peeblesovy knížky, tak když tam dosadím za Z rovná se 13, tak mi vyjde, že současný poloměr je roven 14 násobku tehdejšího poloměru. A podle té, čili co se týče objemu, tak 14 na třetí je takovéto číslo a vesmír byl tehdy na objem, měl tolikrát menší objem. A podle té věty jedna, kterou jsem tady uváděl, tam byl nějaký člen tady, arcus tangens, tak ten vyjde jednička a tady bude logaritmus 14 a to je číslo větší než pi půl. Takže ta galaxie, o které jsem tady hovořil, tak je pod tady tímto rovníkem. Jo? Čili se tam obrovsky projevují ty efekty, o kterých jsem tady mluvil. Takže ten úhel vychází 151 stupňů, jo? Tady v tomto konkrétním případě. Samozřejmě, kdyby tady byl trošičku jiný ten úhel, tak to vyjde jinak, ale ne asi o tolik. No a co se týče toho poměru těch luminozit, tak to je dokonce 30-násobně. Jo? Takže ta galaxie svítí, nebo nám se zdá, že svítí 30krát víc, než kdyby byla v euklidovském prostoru. Jo? Což je už teda jako docela dost, proto se ty astronomové tak divějí, že jim vycházejí takový obrovský luminozity. Stačilo, aby připustili, že se jedná o sféru. Jo? Teďka další příklad srážky supermasivních černých děr, nebo pardon, černých děr stelárních hmotností. Tak tady jsou různé srážky, nebo takhle, tady jsou neutronové hvězdy. Tady je tak známý gap mezi počítanými černými dírami a binárními černými dírami. Neví se, proč to je. Já se domnívám, že to je způsobeno zase takovými to efekty. Toto jsou pozorovaná data, toto jsou vypočítaná data. Jo? A v žádném z těch článků jsem neviděl, třeba tady ten Abbott, kde předpokládají, že, nebo kde došli k výsledku, že je tam 150 hmotností Slunce, tato černá díra, tady je logaritmická stupnice, jo? Jen tak mimochodem, čili to je mnohem, mnohem větší. Tak v žádném z těch článků jsem nenašel vůbec nic o křivosti, jo? Takže když se podíváte, jaký tam je redshift, tak tomu redshiftu, nebo té křivosti k rovná se 0 odpovídá takovýto redshift. No ale pomocí té věty 1 zjistíte, že ty hmotnosti jsou přeceněné, pokud je teda vesmír popsán sférou S3 a ten poměr těch intenzit
nebo luminozit je 1,13, takže místo 150, když to vydělím, bych mohl uvažovat jenom 133, ale v tomto článku my prezentujeme dalších 5 argumentů, proč ty hmotnosti těch černých děr jsou přeceněny. Teď jenom pár argumentů proti hyperbolickému prostoru. Tak slavný matematik John Nash, který jen tak mimochodem dostal Nobelovu cenu, sice za ekonomii, ale pak dostali Abelovu cenu, a to právě za větu, že tato hladká varieta H3 se dá izometricky, to znamená, že se zachovávají vzdálenosti, se dá vnořit do sedmirozměrného euklidovského prostoru. Není známo, jestli se ten exponent dá snížit, takže ten prostor H3 je velice takový bizarní, nebo varieta je velice bizarní. A navíc, jako kdybych si vzal nekonečný prostor pro pevný čas, tak to, že bych měl ve stejném, nebo v každém bodě zhruba stejnou křivost, stejnou hustotu, stejný tlak, stejnou teplotu na obrovských měřítkách, to mi připadá jako takový malý zázrak. To by prostě vyžadovalo nekonečnou rychlost šíření informace. No, tak teďka konečně se dostaneme k té normalizované Friedmanově rovnici. Tak ten parametr omega m, ten je definován takto. To h na druhou je Hubbleův parametr. Ten Hubbleův parametr je definován jako derivace poloměru, ta tečka znamená časovou derivaci, děleno a, takže vidíte, že to je vlastně diferenciální rovnice zakuklená. No, tohle je jako známá hustota temné energie, jsou konstanty, tady je taky h na druhou, a pak je tady ten poslední parametr křivosti, a to, že astronomům vychází, že je skoro nula, tak z toho oni dedukují, že je ta křivost k rovná se nula. Ale já vám ukážu teďka na dalším příkladu, že toto můžu udělat libovolně malé, jo? Ale bude to furt, dejme tomu, nenulové. Takže toto je stáří zhruba, kdy vzniklo stáří vesmíru, kdy vzniklo mikrovlnné záření, a toto je tento vzoreček zase, pardon, tady tento vzoreček použijeme, a tady to jenom rozšířím T0, tohle děleno tím mi dá tohle a T2 opíšu. A teď tam dosadím jenom, toto je za to T0, to je současné stáří vesmíru, to Z+1, pamatujeme si, že to je zhruba něco přes 1000, a tady je tam tento údaj. Takže vidíte, že tehdy byla ta rychlost rozpínání zhruba řečeno 33x větší, než je v současnosti. Jo? A pokud byste, to se často dělá, že jeden rok se nahradí píkra 10^7 sekund, to tak zhruba vychází, tak když to tam podosazujete semhle, tak vám vyjde, že tehdy, když vzniklo mikrovlnné záření, dolní odhad je 25násobek rychlosti světla. A když tady vezmeme definici toho parametru křivosti, dosadím tam tady 25c a dám to na druhou, to je jako v nějakém bodě, to plyne z věty o střední hodnotě, tak 25 na druhou je 625 a C na druhou se nám vykrátí. Takže toto je menší než 1%, a přesto jako je to nenulové, jo, ta hodnota. Takže ta kladná křivost je možná. A půjdeme na další příklad. Jakýsi pan Andreon, tak ten studoval kupu galaxií s takovýmto redshiftem, a zase, když se on neuvažoval kladnou křivost, on uvažoval nulovou křivost,
A zase, když se podosazuje do toho vzorečku, co jsem vám tady ukazoval, tak dostanete, že ten redukční faktor by mohl být 1,5. Nedávno jsme tady měli Pavla Krupu, ten nám povídal o tom, jak lze vysvětlit vznik supermasivních černých děr v raném vesmíru. A když se podíváte na ten jeho článek, tak on má Z9,1. Pro takovouto rychlost rozpínání ten redukční faktor vychází 10, takže ty černé díry supermasivní jsou možná 10krát méně svítivé, nebo takže je to zase jenom díky tomu optickému efektu. No a poslední příklad, to je metoda teda baryonových oscilací. Tady to je ta známá mapka, kde nejčastější fluktuace jsou zhruba jeden stupeň a jeden stupeň je 0,17 radiánů a když použijeme zase ten vztah 6, který byl tamhle dole, tak dostaneme takovou tu hodnotu pro sférický vesmír, pro euklidovský a pro hyperbolický vesmír, tady je hyperbolický sinus. A teďka můžeme odhadnout, to už jsem tady dělal, to AT2 a dostanete takovýto odhad. To phi je teda ten jeden stupeň, tohle v radiánech a AT2 je AT0 děleno tím redshiftem a když použiju ten odhad, že tento poloměr je ze zdola odhadnu 10 na 26. metru, tak dostanete takovéto číslo, čili 0,1 světelných roků, ale milionů světelných let. A teďka se podíváme na to, jak ten velikost toho nejfrekventovanějšího, té fluktuace nejfrekventovanější je pro jednotlivé případy. Dolní odhad tady a vychází tohle pro k rovná se 1, tohle pro k rovná se 0 a tohle pro k rovná se minus 1. Ale teďka si vemte, že tehdy byl vesmír starý jenom 380 tisíc let a světlo, pokud je to, by to mělo být kauzálně propojeno, tak světlo za takovouto dobu nemůže urazit třeba tady milion světelných let, jo? Nebo tady skoro půl milionu světelných let. Tady v tom případě je ten redukční faktor 452, takže tady tento případ, že ten index křivosti by byl menší nebo rovno nula, odporuje principu kauzality, protože ta metoda baryonových oscilací předpokládá, že tam jsou nějaké zvukové vlny, které se šíří skoro rychlostí světla a ty to způsobily. Tak, takže znova tady je připomenuta ta špatná implikace. Ten princip časové čočky nebo prostoročasové čočky umožňuje vysvětlit, proč ty galaxie se Z větší než 13 tolik svítí. Teďka to, že pozorujeme poměrně hodně kvazarů, že nepozorujeme, nebo pozorujeme málo kvazarů a galaxií pro velká Z je taky způsobeno tím, že tady dole se už jich moc nevejde, zatímco v euklidovském prostoru by to bylo jinačí a v hyperbolickém teprv. Tak a teďka na závěr bych tady připomněl profesor Druckmiller, když dostával v loňském roce Nušlovu cenu, tak prohlásil, že pohled z druhé strany může být někdy docela užitečný a také skeptický pohled matematika, který ve všem hledá chyby také, jo. Tak to se mně velice líbilo, protože si myslím, že občas by třeba astronomové nebo kosmologové mohli naslouchat i odborníkům z jiných oborů. Takže ten kladný index křivosti nám umožňuje
vysvětlit, proč v raném vesmíru máme supermasivní hvězdy, supermasivní black holes a velice velké stelární černé díry. Superlum, to znamená nadsvětelné rychlosti a taky hodně dlouhé ty jety. Velice velké galaxie, velice velké superklastry galaxií, to jsou teda jako kupy galaxií, velkou velikost těch nejfrekventovanějších fluktuací mikrovlnného záření, superenergetické kvazary, gigantické gamma záblesky, supernovy. Všechny tyhle jevy by mohly být vysvětleny těmi třemi optickými efekty, které jsem tady ukazoval v příkladech 1, 2, 3. A já vám děkuji za pozornost. Ještě tady bych uvedl, z čeho jsem čerpal. To je náš článek, který vyšel v Galaxies. Tohle je ta knížka, kterou jsem tady ukazoval. A tohle je článek, který vyšel letos. A pan Wang to napsal v tomto článku. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud budou nějaké dotazy, tak se pokusím to odpovědět. Takže prosím o dotazy. Já se chci zeptat, když je tam ten Z13, kam se to posune? To je někde v mikrovlnách už, že? No ano, ano, samozřejmě. No proto byl ten web udělaný, že on má zhruba řečeno 10x delší vlnovou délku zachytí, než je optický světlo mezi těma 390 až 760 nanometry. No. Tamhle Honza se hlásil. Já bych se chtěl zeptat jenom, kolik je teda potom to K? Je rovno jedný a není teda rovný nula, jestli jsem to pochopil. Podle mého názoru, já jsem tady uvedl 10 příkladů, které to potvrzují a je to prostě geometrický jev. Prostě optický jev je to, jo? Ano, ty galaxie nejsou tak velký, jo? Ale zdají se nám velký, protože to zvětšení probíhá po celý dráze, jo? Ten foton letí vesmírem a pořád se mu zakřivuje dráha, jo? Je to prostě jako tady v čočce se vám to takhle, jak bych tak řekl, pospojuje. Rozptýlka tam zase odpovídá hyperbolickému vesmíru, jo? No a ještě tam byl ten příklad, kdyby se to mohlo jako odlišovat na nuly, ale mohlo by být to K třeba 0,2 nebo to, takže ono ne, to ne, je... K je celý číslo, jo? To je jasně, tom chápu, minus chápu. Jedna, nebo ano. To si tak... Ale to tam byl ten příklad, že to bylo jako blízko té nule. Blízko. Jenom chtěl ukázat, že tahle implikace žlutá je ano, špatně. Ano, že neplatí, protože jasně. Jako, ano. Když je to... No, je to jasný. Že tohle je 70%, ne, pardon, tohle je 30% a tohle 70%. No, jasně. Dohromady jim to dá jedničku, no a proto je K rovna nule. Děkuju. Ano, ano, prosím. Já jenom bych chtěl upozornit na to, co publikoval Tegmark, to je astrofyzik. Ano. A na základě výsledků z různých sond a tak dále došel k závěru, že ten vesmír je plochý. No, on tam užíval tu veličinu velké omega, že se rovná 1. A bylo to s chybou 0,1 desetina. No, i kdyby to bylo s nulou 1 na minus 100, jo? Takže to není důkaz. Došel k závěru, že, nebo konstatuje, že vesmír je plochý. No dobře, to já vím, že jako se tvrdí v astronomický kvěr, a proto mají tolik problémů, jo? Všimněte si, že tady v těchto, v tomhle výčtu, tady je supermasiv, superluminar, superclusters, pak je tady supernový a tak dále, superluminar, jo. To jako v názvu, to je teďka, já teďka odbočím, jo. Teďka je moderní takzvaná fast science, že uděláte bombastický název, jo, dáte tam supermasiv. Jasně. Pak abstrakt je o něco slabší a v článku nic není, jo. A takhle se jako rychle publikujou články, aby se dostávaly granty, jo. To máš pravdu.
jenom když jsi mluvil o těch problémech, tak si sám tam řekl, že oni ty problémy někdy dělají právě ti matematici. No, to já vím, ale že to jako... Ale to je v pořádku, byl to velmi zajímavá přednáška, velmi zajímavá. Já vím, že jak to Einstein řekl, jakmile se matematici chytli teorie relativity, tak už ji nerozumím, to já vím, že to ale Einstein chtěl jako kladnou křivost vesmíru, to zase to měl jako geniální nápad. Já se chci zeptat na dvě otázky. Jedna otázka je, jak jste říkal, foton letí vesmírem, ano. Tak se zakřivuje. Ovšem, on se zakřivuje pořád. Pořád, jak se v gravitačním poli jsou různý, že letí po celý dráze různýma gravitačníma polema, ano. Tak prostě se pořád jednou sem, jednou tam zakřivuje. No ne, to není jako, že by kličkoval mezi galaxiema, to tady se bere, že ten vesmír je homogenní izotrop. Nejen mezi galaxiema, ale i mezi... lokálně kličkuje. I mezi váma a mnou, protože tadyhle má gravitační pole. Jo. Takže pořád jako se zakřivuje. Ne, to je jasný, no. A podle slunce se nezakřivuje? Ale zakřivuje, no. Ale to jsou jako efekty, které se tady neuvažují, protože no, dobrý, já předpokládám, takže, že vesmír je homogenní izotrop. Takže jsme si porozuměli, slunce je nehomogenita, takže jasně. Prostě ano, kolem slunce se zakřivuje. A druhá otázka je takováhle, že... mně nedává rozum, když se něco rozpíná rychlostí větší než je rychlost světla, tak prostě já to vůbec nemůžu vidět, že jo? Protože no my nevidíme. Takže se ptám, jestli to čočkování na to má nějaký vliv, jo? Že jako můžeme vidět to, co se vzdaluje větší rychlostí, jo? Než je rychlost světla. Tady si musíme uvědomit, že my jsme tady a my nevidíme tuhle modrou varietu. Vůbec ji nevidíme, jo? Protože my vidíme tady tenhle žlutý, to, co je v tom žlutém kuželu. Jo? To je takzvaný žlutý kužel, ale veškerý data máte ze žlutého kuželu, ale vesmír podle Einsteinova kosmologického principu je homogenně izotropní. Tohle je homogenní a izotropní varieta, tohle není, ani tohle červená není homogenní izotropní. Jo? To prostě... tady byla větší hustota, že jo, tak jaká homogenita, že jo, a tak dále. Ještě bych měl malý dotaz, tak jestli je všechno zdánlivě větší, tak jaký ve skutečnosti jsou velikosti těch objektů? No ne, to se dá jako vypočít, to byl tady ten redukční faktor a ten, to byly tady tyhle vzorečky, které jsem tady ukazoval, tady, takhle. No, teď je tady nemám, ale... nebo počkej, tady možná... ne, to musím mít zpátky. No, zhruba tady z této nerovnosti to vychází. Jo, tohle je pro euklidovský prostor a tohle je pro sféru S3. Tam je rozdíl mezi... tímhle s tím úhlem musí být v radiánech samozřejmě a sínem. Jako pro... No a tady jsou ty grafy příslušní, jak to odstřelí, jo? To je efekt prostě obrovský pro tady nějaký reliktní záření, který bylo tady poblíž jižního polu. Michale, já bych měl ještě technický dotaz, jak tam byla před chvílí vlastně ta žlutá křivka a ta červená, ano. Tak mě právě zajímá, že ta žlutá, jestli jsem dobře pochopil, ano, vlastně pozorovatelný vesmír. Ano, to je pozorovatelný vesmír, já jsem nevěděl, jak červený, to tady... Ano, správně. A to už jsme se shodli, že to je ten jakoby v úzovkách neviditelný, ale je otázka, jak jako je ten prostor mezi žlutou křivkou a červenou, ten počítáme taky, ten neviditelný, jestli tam je v něm nějaká teda hmota,
jestli ta skutečně je počítaná v těch výpočtech nebo ne. No ne, takhle, to je předpoklad. Jo? Einsteinův kosmologický princip, že vesmír je homogenní izotopní, je předpoklad. S tím souhlasím. Těžko se ověřuje, protože my se nevidíme. Tam nevidíme, jo? Ano, a tady nevíme, co tam musíme je. Musíme se dívat do minulosti a tam byl vesmír úžší, takže... Ano, ano. Jo? Takže pak to je ještě, jenom aproximujeme, ještě, co tam může být. Ano. No, pak ještě Koperníkův princip a ten zase říká, že my nejsme na žádném privilegovaném místě ve vesmíru. Jako to je zase předpoklad, že jo? Tady bychom byli, no, na špičce vajíčka, no, ale nejsme asi. No. Jako Archimedes, jak řekl, dejte mi pevný bod a pohnu země koulí, tak to nejsme. Ano, rozumíme to nebylo se. Archimedes. To Archimedes, byl, kdo řekl, že je pevný? Kdo to řekl? Archimedes to řekl. Takže není no, pevný dobře. Set, jako no, jasně. Ne. Archimedes, tak moc na dobrou paměť. No. Tak dík, děkuju moc. Bylo to bezvadný. Díky. Tak jo, takže děkuju vám za pozornost. A...